Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa z tohoto kanálu. Jdeme prozkoumat barák, co jsme našli. Dostali jsme recenzi od jednoho kamaráda, který nám to doporučil, když ten barák natočit klidně. Budeme se podívat dovnitř, budeme to prozkoumat, aby jsme vám ukázali co nejvíc věcí, co jde. Pak za kamerou tady máme ještě kamarády. Je to Barry, přímo. No, a budeme se vrhnout dovnitř. A ještě pak vám tady dám ještě YouTube pro Mateo. Takže pojďte za mnou. Není. Dáš? Máš jí? Teď držím video. Takže první si projdeme asi sklep. Ten je asi nejdůležitější. Budeme se sem. Nic moc tady není, jenom je to prostě starý barák, který prostě tady měl nějaký majitel. Asi to byla stará vila, ale to uvidíte ještě v dalším patře. Pak tady máme další místnost. Nic moc, prostě místnost. Tady si prý nikdo asi obesel, ale to řešit nebudem. Pak tady máte další místnost. Máte tady nějakou nádrž. Byl to bývalý kravín tady i dole, takže to bude asi na mlíko. Strašně creepy je ta vana, co je tady. Pak tady máte prostě nějaký kanistry. Od benzínu prostě. Pak tady máte vyhled ven, můžu ukázat. Taky dobrý. Tady máte kamaráda u tyče. Taký VIPčko, to tam dávat nebudem. Pak tady máte záchod, prostě styčí. Taky strašně divný. A jdem dál, hele kluci. Takže tady máme čtvrtou místnost. Máme tady místnost, pojď si kouknout. Tam je strašně moc kabelů. To si děláš prdel, tady je dětská buta, kámo. To je v prdeli. Kámo. Dobrý místnosti, ten lustr, to je taky docela creepy. No, a to je jako zatím na všechno. Půjdeme se kouknout ještě sem. Tady je normálně skladovna, sklenic, marmelád a všeho. Prostě ten, co tady byl, tak normálně tady skladoval marmelády. Pojďte se na to. Fakt normálně čerstvo. Normálně kvalitní marmeláda. Brát to nebudem, nejsme nezdvořilí. Nebo nejsme jako neznámý člověk jménem Danny, a.k.a. TV Twix. Možná to označíme, ale nechceme ho urážet. A tamhle vzadu jsou chodby. Tam půjdeme asi v příštím díle. Na to si fakt počkejte, vyplatí se tento kouknout na další díl. Tady máte prostě barvu. Tady se asi něco zamalovávalo. Něco. No, prostě celkově tak. Tady máte prostě další obrovskou místnost. Skříň kráva tady. Za skříní nic. Tam je prostě surfovací asi prkno nebo něco takového. Tady máte prostě beton. Taky sračky prostě. No nic, prostě takového tady jako nic úplně není. Pak jsou tady kamna. Další elektrika. Tam vede dírák do prdele. Tam jenom prostě nejde to moc vidět, jo, je to fakt jako tmavý, jo. A je tam dírák do prdele. To není taser, vole. Tady do zásuvky, vole, tyč. Čuráci! Kamu já vás zmrdám, fakt kamu já se vám fakt natáčet nebudu, vole, už. Kamu se fakt je postřihové, vole. Dobrý. Teď se vrhnu do dalšího patra. To je přízemí. Teď jsme byli ve sklepě. A teď se vrhnu do přízemí. Tady máte normálně vchod. Kudy se rád dostat. Což je docela dobrý. Jinak bychom se sem nedostali. Tady máte prostě další místnosti. Třeba jako tady. Tady byl asi podle mě obývák. Strašně creepy je třeba tenhle ten obraz. Nevím, jestli to prvě na kameře, ale mělo by. Je to strašně creepy. Pak tady jsou prostě nějaký stalý police. Je tam kozel. Ukážu, že pan byl gurmán. No má kozel. Na doma. 18 plus, ale žádný promo na žádný promo na pivo dělat nebudem. A tak no. Tady máte prostě starou konstrukci z piana. Další barvy. A taky blbosti. To piano je třeba zajímavý trochu. Na tom piano prej hrával. A tady je prostě balkon, na který se asi úplně nepůjdem, protože se pomalu rozpadá. Ale jak vidíte, tak je to docela velký balkon.
akorát tam je prostě nějaká zítka, takže tam bychom mohli zapadnout, takže tam fakt nepůjdeme radši. Tady máte prostě starou konstrukci. To jsem dal kusy. No a prostě tady je další balkon. Tenhle balkon už je takový víc veřejnější, že si sem dá dost, no víc přístupnější, že se sem dá krásně dostat. Koukám, že měl krásný výlet majitel, nebo majitelka. Kdokoliv tady bydlel. Koukám, že tady asi se zabíjeli lidi, ale promo na to dělat nebudem. Tady máte pak prostě talíře. Prostě tady byla asi kuchyň nebo něco takového. Vevnitř. Gauč, no, takže tady byla asi výhledna nebo něco takového prostě. No, koukneme se ještě, tady je kuchyň. Třeba lidi jako. Taky strašně creepy jako. Tady prostě kamo. Strašně creepy prostě kuchyň. Co tam má? Jo, sorry. Tady prostě další místnost, tady umyvadlo. Tady byl asi záchod, starý ten, co byl asi dole. Tak tady byl. Jsem viděla, že zastavila auto. Že jo? No dobře, tak jdeme asi opatro výš. To jsme prošli. Takže teď jdeme opatro výš. Co? Co? To někdo staví? Co je, Šimo? Co? Ne. Tady máme další místnost. Tady byl asi nějaký pokoj. Budu hádat asi majitelovo pokoj. Teď se koukám, že se tady docela i chlastalo. Podle mě tady byla ložnice. Tady to vypadá konstrukce prostě na televizi. Tam je další balkon, na který nepůjdeme, protože ten je rozpadlý úplně. Totál. Teď se vrhnu do další místnosti, protože tady jakoby toho není moc. Jenom tady jsou upadlé dveře. Budeme sem. Tady je další pokoj. Tady je další pokoj. Tady se dá dostat na ten rozpadlý balkon, na který asi jakoby úplně nevstoupíme. Úplně nedrží. Ale jde to vidět, tam jenom jde potůček vidět. Vidíš? Jde to vidět? To by šlapěte na ty střepy, vole, kamo. Vole, srten video úplně. No, tady je další místnost. Tam je strašně creepy koupelna. Můžeme se tam nakouknout, ale fakt dovnitř nepůjdeme. Natoč tam trochu, no. Teď se navrhnout do dalšího patra. Tady máme taky schody. Tady jsou schody do přízemí. Tady dál máme další koupelnu, tam se taky nepůjdeme. Další záchod. Tady je prostě asi obývák. Dětský bazének, strašně divný. Další výhled z okna. Další výhled z okna. Píčo, kámo, že fakt srate, vole, s tím. Pojď, Maty, nahoru. Půjdeme do dalšího patra. Tady teď půjdeme po schodech nahoru. Kde seš, Maty, vole? Dobrý. Tady půda. Tam to natoč. Kousek jenom natoč dovnitř. Prostě tady trochu vidět. Teď se vrhneme na půdu. Půda. Prostě jako půda. Majitel tady podle něco skladoval. Protože tady je prostě strašně obrovská půda. Natoč to tam, dozadu. Tam jako strašně velká půda. No a teď půjdeme dál. Tady prostě obrovská půda jak svině. Fakt jakože extrém velký. Tady jsou nějaký prostě vyteplený pěny. Tady podle mě obesoval ty prasata nebo cokoliv tady měl. Protože tady jsou i starý lana a všech. Proč?